Jo, máte. Takže máš i pivo i řízek, jestli to stihneš sebrat. Jo, skvělý, nádherná příště, takhle si vemeš ještě někoho s sebou, protože na tu svačinu potřebuješ dvě ruce. Jo, takový krásný průjezd. Jo, ale to bylo pěkný, divná. Úplně hladce, tady má někdo nějaký, to má vůbec. Zegra. Co? Vyčeříte. Proč mi